A je pět se vás, doktor, se dalším dílem z hry RimWorld a z naší kolonie Uli do žrouta. Gurmání z bažiny. Tady mají před sebou další zimu. A já jsem tady zápasil na streamu s ohradama pro zvířata novou mechanikou. Novým způsobem, jak chovat zvířata v téhle hře a jako moc se mi to nelíbí upřímně, vidím v tom spoustu problémů, nebo změn, otázka, jestli to jsou změny, na které si člověk časem zvykne, nebo jestli jsou to změny, které jsou jako zbytečné. Dřív zvířata mohly povíhat normálně všude po okolí, že jo, a užívat si volnosti a krmit se, kde mohly a tak dále, což na jednu stranu je samozřejmě takový jako nereálný v mnoha ohledech, na druhou stranu byl to velmi praktický. Teďka to teda změnili, že přidali do hry ohrady. Ohrada slouží vlastně k tomu chovu zvířat, protože pokud to zvíře nemáte v ohradě, tak vám po nějaký době uteče, respektive prý, když se dostane k okraji mapy, tak je nějaká šance, že může utíct. To je samozřejmě nemilý, na druhou stranu, vy jste si mohli ty zvířata nazónovat, udělat jim zóny, což bylo takový jako taky nereálný, že jak řeknete zvířeti, že může jít jenom sem, a za tu čáru už jít nemůže, a jo, je to takový samozřejmě podivný, ale fungovalo to, bylo to velmi praktický. No, to už není, to už nefunguje. A nově tak máme tyhle ty ohrady, které jsou vyhraničené takhle, nebo ohraničené svým plotem, ale vevnitř máte ceduli výběhovou, která je v podstatě jako zónou pro výběh, protože teď už nově nemůžete tady zvolit oblasti pro zvířata, jo, tady máte sice, když kliknu na tohle, tak je tady oblast, ale to je oblast toho výběhu. Teoreticky, myslím, že by to šlo udělat, a to by bylo blbý, že bych udělal nějakou velký výběh, udělal druhou zónu a tam bych je přesouval, ale to bych chtěl jim nahradit, to bych chtěl jim udělat harmonogram taky v podstatě, jako je tohle, to taky udělat, že přes den třeba budou tady, v noci budou tady, jo, a tak dále. To by bylo špatný, protože problém hlavní vidím v tom, že tady máte krmení, tady je zóna, tady vidíte, kolik máte spotřebu výživy, to znamená ty zvířata, ta zvířata, která jsou v tom výběhu, kolik spotřebují za den. A tady, když není zima, jako je teďka, on je teda podzim, ale je v podstatě zima, tak máte napsáno, kolik tady roste výživy za den. Takže řekněme, mě tady myslím, že roste 0,38, on spotřebuje 0,34, takže je to v pohodě, jo. Proč je tady pro boha ta střepinová? Můžete to někdo odníst do háje? Oni to neodnesou, protože to nemají kam, že jo. No, protože to nelze přenést. Máme tady něco pro mrtvoly, výstroje, čisté, zakázat znečištěné, jasně, zbroje znečištěné, jasně, dobrá. Takže jo, to tady je. Problém ovšem je, když najednou budete mít, jako já většinou jsem mýval v těch sériích třeba 10, 20, 30 a někdy více zvířat. To potom, když takovýhle výběh stačí pro jednoho koně, to máme dva koně, to máme tři koně, to máme šest koní, devět koní, dvanáct koní. Jako pravděpodobně to bude asi menší, jo, ale i tohle pro třeba šest koní nebo dvanáct koní mi přijde prostě jako, jo, kam to dám? Kam to dám? Protože když tady dám výběh takhle, tady chodí útoky. První, co udělají útočníci, že mi postřílí zvířata. Jo, kam to dám? Tady udělám výběh, to samý útoky. To znamená, já bych musel, tohle je trošku blbá mapa, že jo, protože no, na normální mapě bych udělal prostě obranu, jo, zeď. Obranu zeď nějakou, tady prostě nějakou obranu, blablabla, a doprostřed toho bych dal teda nějaký ten výběh, nebo ve vnitřních částech. Ale i tak prostě jsem limitovaný tímhle s tím. Nelíbí se mi tenhle způsob novej, jak je to dělaný. Tanakulový medvědice. Nelíbí se mi to a tak nějak
budu asi... budu velmi střídmě chovat zvířata, protože tohle z toho... Je toho moc, no. Tohle z toho je takový zbytečný trošku. Frederiku, pane vězeň, pojďte si vzít brokovnici. Mimochodem LG, náš závislák LG. Tohle DLCčko, nebo tenhle patch, brutálně, ale strašně brutálně zamával náladama, potřebama. Přidal spoustu možných mínusových, přidal taky dost plusových, ale přijde mi, že prostě těch mínusových je ne, možná víc, ale jsou silnější. Je snažší získat vyšší mínusovou náladu, než vyšší plusovou, jo? Strašně jako jednoduchý je, že dlouho jsme neměli popravu, minus 3. To, že je lidský maso jenom plus 2, prostě není taky plus 3, prostě jenom, jo? To jsou taky jako na podobné úrovni. Že nemá žádnou umělou součástku, minus 3, že nemá že chce neural supercharge, nevím, co to je, ale minus 6, jo? Má chemický, ok, tohle je všechno spojený s jeho abstiákem. Chemický hlad a absťák. To je 43 minus, jako. To nevykompenzuju, ani kdybych se, jo? To nevykompenzuju, ani kdybych se zbláznil. On, jak měl dlouhodobě nízkou náladu, tak se rozhodl, že zdrhne z téhle kolonie, protože prej jeho nedokáže zabavit, jo? Že to je strašná kolonie, tak chtěl zdrhnout, jak jsme ho zajali, zavřeli do vězení. A tady má abstiáky, že jo? Tady se zbavuje závislosti na psychitu. Upřímně, ta rychlost tady zisku toho, nebo ta průběh toho abstiáku, toho zbavování se té závislosti, je mnohem rychlejší, než za normálních okolností. Chtěl by to nějakou záchytku, nebo já nevím. Prostě za normálních okolností to trvalo šíleně dlouho, než se zbavil abstiáku. Proč je pomalej Tanaka? On je opilej, on je 92, je pomalej. Všichni jsou pravé oko, pobodaný. LG, pravé oko. Pravé oko, co to je, všichni mají pravý oči vypíchlý. What the fuck? My máme pivo? Jo, my máme pivo, hele už. Já tady totiž vařím pivo. Nám sem padla mladina. Ne, že bych pěstoval pivo, ale, nebo chmel, pěstuji pivo. Co pak pivo roste na stromech? Tak, pojďte zabít. Tak pojďte, no, výborně, hurá. Monty střelba jenom na dvojce. Monty má střelbu jenom na dvojce, oh, wow. To je tragický. Jesus. Ok. Tak. Přijde mi, že některé věci to tady trošku jako dodrbalo, ten patch, to DLCčko. Věci, které fungovaly, tak jsou takový už neúplně funkční, nebo já nevím, v čem je problém. Třeba mý kolonisti, některý jsou strašně v depresi, prostě nic jim nezvedá náladu, relaxace je neuspokuje, to dřív nebejvalo. Teď to je furt, každý druhý prostě nemá náladu, nic ho neuspokojí, prostě je s tím problém. To samý oblečení. Oni prostě radši, já jsem nepochopil, proč ten kolonista radši preferuje mizerný kmenový oblečení. Roztrhaný, nebo téměř roztrhaný, bylo to 52%, ok, dobře. Téměř roztrhaný, mizerný kvality kmenový oblečení, ve kterém je zima. Když skladiště je plný excelentních, dobrých kalhot, košil, z lidský kůže, který on preferuje, protože je to jeho vyznání. On radši bude nosit mizerný kmenový oblečení, než aby si natáhl excelentní kalhoty z lidský kůže. To jsem nepochopil. Takže jsme museli upravit výstroj.
To nebejvalo tohle. Museli jsme zakázat kmenový oblečení. Jediné, co se stalo, že si sundal. Počkej, možná mají zakázanou z lidský kůže nosit něco. To je možný, protože ta lidská kůže je defaultně všechno zakázaný. Ale je to tady vůbec? Tady je všechno povolený. To tady není. Tady se nehraje na materiály už. Tady se nehraje na materiály. Jo, tady se prostě kalhoty boom povolený. Jedno z jakého materiálu. OK, to je nic. Jo, takže to je taky pojď tak. Jo, on si sudal kmenový oblečení a zůstal lahatej, jenom v kožichu. Tohle si teďka říkám, že jsem mohl udělat možná jinak. Já nevím, jestli to asi možná mohl, nemohl. Že jsem tuhle zeď mohl dát takhle. Ale ono by to asi nebylo spojený. Ta ohrada musí být takhle uzavřená. Další věc. Dát sem jenom, jo, to byly ty rady prostě z chatu zase. Dát sem skladiště jenom takhle, jo, zónu. Udělat skladiště a dát tam jídlo. Skvělý. Všechna tahle zvěř mi chodí do toho výběhu. Ten zajíc tady nemá co dělat, ten zajíc není můj. Ta veverka tam byla. Tady bylo dalších 5 zvířat, my jsme všechny zabili, tady od čeho tady mám veverčí maso, že jo. Liščí maso tam byl, krysí maso, to tam všechno bylo. Jo, tyhle ty zvířata. A mýval tam byl. Takže to se tam všechno musel vystřílet, protože oni lezli a žrali mi ty granule. Takže se musel uzavřít takhle. Doufám, že ten kůň může dovnitř teda, upřímně. Já mám takový pocit, že nemůže. Neuvidíme. Ježišmarja, tak tenhle systém mi dělá trošku problémy. Možná je to nějaký jednoduchý způsob, jak to vyřešit, ale upřímně nevím. Tak jo, dobrá. To jsem chtěl, to si tady takhle stěžuju na aktuální změny v Rimworldu. Přijde mi to trošku uspěchaný, trošku jsem mramor, že jo. Trošku jako nedodělaný. Si říkám, nevím, mohli bychom už začít stavět nějaký obrany mimochodem. Jo, jakože mohli na tom trošku víc zapracovat, hoši. Možná jestli to je, nebo jestli to jenom blbě chápu, nevím. Ale je to takový nevyvážený, no, mi to přijde, že v mnoha ohledech tam jsou nějaký problémy. Tak, tady bychom udělali takhle dvojitou zeď, s tím teda, že tady budu muset postavit most a na mostu můžu postavit jenom dřevěnou zeď, což je taky, hele, jako... já vím, proč se to tak děje, jo, ale to jsme se taky ukazovali na streamu. Máme tady most na bažině, jo? Na mostu můžete stavit jenom dřevěné věci. Zeď ze dřeva, 5 kousků dřeva, to postavíte všude, to není problém. Všem taková zeď ze žuly, 5 kousků žuly, to už je problém, to už tady nepostavíte. Co třeba takový nábytek? Když vezmeme nábytek, vezmeme postel, třeba s dřevěnou postel, tak dřevěná postel, není problém. 45 kousků dřeva úplně v pohodě unese. A ze žuly teda asi ne, že jo? 45 kousků žuly, to je jako moc, že jo? 45 kousků. Když to neunese 5 kousků žuly, tak proč by to mělo unést 45? Jo, ne, 45 to unese, to je naprosto bez problémů. To tady postavíme úplně sakum prdum, to ten most unese. Jo, já chápu, že to neunese zdi z jiného materiálu než ze dřeva, ale nábytek to unese jakýkoliv, je to problém. Kategorie těch předmětů, není to problém materiálu, materiál jako takový žádnou tíhu nebo hmotnost nemá, že jo, tady. Je to vlastně čistě kategorická záležitost, ale je to takový, na tom mostě já nepostavím nic, ani pitomou ventilaci, to je to nejhorší, že já tam nepostavím ani pitomou ventilaci na mostě, jo, protože prostě to je kategorie. Zajímavý, že topidlo tady postavím, ale klimatizaci nebo ventilaci ne, protože je to braný jako zeď vlastně, že jo. Ventilace a klimatizace je v kategorii jako zdí a je to z jiného materiálu než ze dřeva, takže se tam nevleze, takže se tam neunese ten most. Ne, škoda prostě. My tady postavíme takhle tuhle tu obranu. Hele, koho jsem konvertoval? Morty konvertoval, to je skvělý, že to ukáže na Montyho. Já vím, kde je Monty, ale já chci vidět, koho konvertoval.
Pravděpodobně tebe, že jo? Zerismus 50%. Ano, Biarkáda, je to muž ten. Tenhle muž bude otrok pravděpodobně. Pokud ho nepopravíme. Já můžu říct, že ho popravíme, uvidíme. Já už můžu verbovat vlastně. Vězeň, verbovat. Ne, otročit. Tak. To je mimochodem teďka náš jako doladěný chrám. Náš mimořádně působivý chrám. Máme tady spoustu věcí, lepky, máme tady klece dokonce, šibeniční klec z oceli, v tom jsou mrtvoly nějaký zajatý, tady z útoku, máme tu bubny z lidské kůže, na které bubnujeme v momentě, kdy pořádáme rituály a tak dále, tak dále. Já potřebuji taky najít ještě nějaký sklad, nové místo. Žula je pevnější než... To musím vyzkoušet. Žula je pevnější než pískovec? Zeď? Jako zeď? Já teď jsem zvědavý, jestli to... karavana, super. Problém je, že já mám jenom neolitický karavany. Jak já mám vztahy tyjo, se sdružením House minus 90, to jsme v loji prostě. Já nemám to jak zlepšit, tak... soby. Ty vole. Tak to ono. Ty vlci jsou od koho? Já nemám nikoho na chovatelství, že jo? Plus 8. Ani nebudu mít, když nemám zvířata, které bych trénoval. No to nevadí, já teďka ty zvířata fakt jako s tímhle systémem nechci. Zeď 510, pískovcová 420. Ano, takže tady postavíme žulovou zeď takhle. A... budeme tady muset postavit... Tady to nejde? Tady to jde. Tady teda dřevěnou, co se dá dělat. A nějakou bránu tady postavíme, to znamená, nebo respektive bránu, no bude tady taková ostřelovací... tady bychom, taková zase klasická naše jako střílna nějaká. Protože to samozřejmě potřeba mít nějaký střelecký pozice. To mi nevychází. Když to uděláme takhle. Bude to lepší takhle? Tyhle dvě tady jako... Když si říkám, že tady bude moc slepýho úhlu. Nebo takhle? Pak to zase nebude úplně chráněný. Třeba takhle. Nebo takhle. To by teoreticky šlo. Bloudění v psychóze, LG, ano. Závislost 60%. To jde strašně rychle dolů, ta závislost, jo. Když je ve vězení. To je fajn. Tady je problém, on byl v katatonii, to je všechno kvůli té náladě. Ani ne tak kvůli té závislosti, jako kvůli té náladě. Kde je ta karavana mimochodem? Tady. Ona už odchází nebo teprve přichází? Protože ty karavany oni docela rychle odejdou v momentě, kdy jim je zima velká. Myslím, že Monty je nejlepší náš teďka se socializací. Co děláš, Monty? Přináší. Tak na to se vykašli. A pojď obchodovat. Problém je, že zase třeba Monty má... je opilej a bolí ho něco, takže to bude... To myslím, že ovlivňuje jeho... Minimálně ten stav opilosti teda ovlivňuje jeho nějaký schopnosti, co se týče vyjednávání. Tak, krize víry, Saradoab, to je taky další potenciální otrok. Prožívá krizi víry, neboť jeho duch byl zlomen, v důsledku toho je nucen ovšem pochybovat, když zata se věřil v zerismus, se zredukovala na 8,4. What?
Tenhle člověk má strašný problém s vírou. Furt mu neustále se mění. Mně přijde, že jsou zde nějaký parametry těch lidí, těch kolonistů, který ovlivňujou jejich nějaký chování a nejsou ty parametry jako patrný. Jo, jak prostě našim kazatelům brutálně klesala nálada. Prostě nebylo schopný relaxace, nebylo schopný jim je zrelaxovat. Každý, kdo byl kazatel, tak u toho to bylo. Si říkám, jak kdyby tam u kazatele byla nějaká jakože nemůže relaxovat, nebo něco takového, ale přitom to nikde není to napsaný. Nevím, co to je. Záhra. Já potřebuji komponenty a nikdo z těch pitomých kmenů nemá komponenty samozřejmě. Oni mají medvědy, ty krásou, okay. Polární medvědy. Já tady prodám tyhle obyč zbraně, hnusný, trapný, blbý. Chtějí látky, teda chtějí moje hadry z kůže, kmenový oblečení prodáme. Běžná puška 63%, to se prodáme. Tady tohle to, je to má von, počkej, co já mám. Kápěs lidské kůže, excelentní. Mizernou sochu prodáme. Tak, prodáme nějakou poslední módu z lidské kůže, jako tady kalhoty běžný a tohle. Dobrý kalhoty. A... běžný kožich? Kožichy jsou taky na prd. Jo. Oni mají pemikán, pivo jim můžu prodat, ambrozy jim prodám teda upřímně. Bylinky mají nějaký, těch máme hodně, komponenty nemají, ocel nemají. Jinak nic nemají. Koupíme si pemikan nějaký, ten se bude hodit na cestování. 50. 3, tak. Můžeme koupit i víc pemikanů na druhou stranu. Můžeme prodat nějaký tyhle ty nesmysly tady. To kápě z lidský kůže, excelentní. Když ona je dobrá, on ji někdo myslím, že chce, ten, kdo má nějakou tu roli. Tohle prodáme, to je strašný, děkuju. Ten kožich, kožichy z lidský kůže jsou, nejsou do takových minusových teplot, jako tady jsou, bohužel. 140, 170, 190. Tak to dáme všechno, to bláho už. Wow. Takhle, nějaký bylinky, děkuju. A všechny peníze mi dejte. Tak, dobrá. Já jako šetřím, já mám peněz dost, ale... ale no. Ale... já... nemám s kým obchodovat. Pořádně. Já nemám kde koupit orgány, já nemám kde koupit komponenty. Komponenty já vím, to nemusíte psát, já vím, že se dají dělat. A budeme muset vyrábět. Myslím, že tady ne. No, v čem se ve strojní výrobě, montážní stroj, že jo? Člověk si staví takhle základní materiál. Myslím, že v montážním stroji se to dělají. To budeme muset vyzkoumat. Nebo strojní výrobu už zkoumám, nebo co zkoumám do prčic? Počkej, já zkoumám multifunkční analyzátor teprve. Yikes, ok. Kristýno, dělej. Já potřebuji ostatní lidi, aby dělali ostatní věci. Navíc už mám jenom jednoho výzkumníka pořádného, ostatní jsou šajze. A to je lepší, když budou dělat jiné věci. Ano. Ano, vím, že když tam dám dva, že to bude rychlejc, ale mám dva šajze. Mám ostatní jsou šajze a potřebuji, aby dělali jiné věci. Tak. Tady nic moc není už.
Postavíme zeď, to bude snad rychle. To bude první část obrany. Tady navážeme tak nějak jako druhou část obrany. Ta bažina bude velmi slabý místo. To bude pitomý. To bude pitomý. Já teďka snad se pokusím jako od... A! Biarkáda, simulant byl zotročen. Výbordelně. Tak, Biarkádo. Já se divím, že neudělali extra záložku pro členy kolonie a pro otroky. Jakože. Biarkáda zotročen, my nemáme nucenou práci, my máme teda, tyjo, pro otroky bych mohl dát nucenou práci, ale dobrá. Tak, tohle to bude Biarkáda. Pokoj a tebe bych měl taky už zotročovat, takže takhle. To tady teda postavte, tak. 14 stupňů. Je vám zima v tom? Spal v chladu, je tam zima. Já ho musím verbovat, nebo konvertovat, Monty, už seš. No, on spí, dobrý, tak až vstane. Kolik má procent? To bychom měli udělat už. Roztřepené oblečení, no, to je, nebo roztrhané, to je peklo tady, protože oni si to sami nevymění za lepší. A když jim to nasadím, tak to budou mít vynucený, budou mít blbou náladu, že to mají vynucený. Počkej, já už nemám žulu. Oh no. Já myslím, že mám hodně žuly. A to zase pak nejsou rádi, že to mají vynucený, no. Takže to je na prd. Dobrá, takhle jo, stavíme zeď, máme koně a potřebuji jedině jako k čemu potřebuji koně, schválně. On fakt nejí, počkej, schválně teďka ráno, si probudí. Ne, on tam nejde prostě. Já potřebuji koně jenom, já musím otevřít ty dveře, oni si je nejsou schopní otevřít sami ty zvířata, jenže když já to nechám otevřený, tam budou chodit všechna ta lhavěť tady odsaď. Protože ten plot je k ničemu, ta ohrada. Dobrá, no, tak ale jestli máte někdo nějaký nápad, jestli víte, nebo nápad, nápady nechte nápadama, jestli víte, jak to zamezit tomu, jak udělat tohle, tak napište do komentářů, jestli nevíte, tak přijďte na stream, tam se o tom můžeme pobavit, ale jo, víte to, Verka, jistě, no problém. No problém, svině, chcípni. Dobrá, všechno pro dnešek. Zase další. Oni tam budou chodit všichni, on tam jde znova. Tyhle, si dáte srandu. Takže jo, to je pro dnešek všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry RimWorld. My se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.